Si představit vak na spaní, bivyvak nebo žďárák se tomu taky říká. Je to taková vymoženost, když tak řeknu, která má od těch Gore-Texových vaků navíc věc, která rozhodla, že jsem si ho pořídil, a sice tady ten prostor na hlavu nebo na horejší polovinu těla. Jinak je to z materiálu se zátěrem, není to Gore-Tex. Ta vrchní vrstva, ta tmavší, ta je jakoby ta stanovina, když to taky řeknu, když to sta není. Ta je z ripstop materiálu, je to vidět. Má to zátěr vevnitř, který má vodní sloupec 5000 mm. To je celkem výborný parametr na takový ty lepší stany. A tady to světlejší, hladký, ta lega, jak je vidět, a ten spodek tady, to je jakoby podlážka, to je z materiálu, který má 8000 mm. Alespoň takto výrobce, pochopitelně z Číny, když ta firma je tuším americká, udává, a jelikož s firmou Snukpak mám celkem dobré zkušenosti, tak tomu věřím. Celý ten přístřešek zbalený je tady v takovémhle pouzdře nebo sáčku s kompresníma popruhama. Velikostně je to zhruba jako petka, možná o něco menší. Má to tady ten rolovací uzávěr. Jsou v tom ještě dva sáčky, v jednom jsou kolíky duralový, zvláštního zajímavého tvaru. Tady je jich 7, protože ten přístřešek má 7 oček, 2, 4, 6, 7 je tady na tom zadním cípu. Ten zadní cíp je tam, protože k tomu se dostanu hned. Celý se to zavírá na zip, potom, který je tady krytý legou, je tak do 3/4 zhruba, a má to podlepený švy, pochopitelně. To musím vidět. A je tady ještě navíc moskytiéra, která se dá otevřít zevnitř, a v případě, že je třeba bez deště, tak se dá to otevřít celý a spát jenom s tou moskytiérou, nebo potom tím zipem zapnout moskytiéru a zapnout přístřešek. A aby to právě nebylo závislý, prostě aby se to nepařilo, tak je tam udělaný takový permanentní moskytiéra. Uvidíme, jak funguje až v praxi. To je otevřená pořád. A to tady překrývá tady ten cíp, kde je logo té firmy a název toho výrobku. Ty pruty dva jsou stejně dlouhý, jsou duralový, není to plast, jsou tady v těch tunilcích navlečený a strčen do těch oček, jako je to třeba v stanu, co mám Saleva Mikra. Nevím, proč jsou tady vždycky dva ty otvory, protože ten kolík se do nich nevejde, ten se vejde do toho očka z té kordury, z toho textilu. Jak jsem říkal, velikostně zhruba se to zbalí jako petka. Váhově ještě lehčí, protože to má, přesně jsem to vážil na kuchyňských vahách, kilo a 4 deka. Dá se říct vlastně kilo, což je jako dobrá váha. Nebude to asi na velký pohodlí, zkoušel jsem v tom si lehnout s nafukovací madrací 6,5 cm vysokou se zimním spacákem. Dalo se to, obracel jsem se v tom celkem bez problémů, ale je to opravdu na vyspání. Maximálně tam tak sníst nějakou oplatku nebo se tam napít, ale jinak se tam toho moc nevejde. Na dílku je ten vak poměrně docela komfortní. Podložil jsem si ho takovým tady tím textilem, který hodlám taky používat, protože jsem doposavať pořád nahal sebou igelit, ale ono, když dneska tuhle to složím a zvážím, tak ono to je jako ten silnější igelit. Má to zátěr hliníkový, dá se to dát vlastně při spaní pod čerákem nebo pod stan, nebo pod ten přístřešek. Je potom dobrý to založit, aby to prostě nepřekukovalo ven, protože potom opravdu prší a zatýká to potu, tak se tam zbytečně hromadí voda. Je potom lepší, když to teče z toho přístřešku nebo ze stanu nebo z čehokoliv rovnou na zem. Další potom svoje postřehy bych hodnotil, až budu mít čas, teď zatím ještě pořád nemám, abych mohl vyrazit na několik dní ven a přespat v tom. Myslím si, že se dá i v zimě a
Ten vak zabrání prostě větru, hlavně dešti taky, pochopitelně. A shromáždí trošku tepla zevnitř, protože přece jenom tak neprofoukne. Uvidím, jak se to bude orošovat. Viděl jsem prostě video ze zahraničí, kde tam nějaký kapky byly vidět, ale jako v těch materiálech i v tom Gore-Texu se nedá říct, že by prostě po noci, kdy se tam dejchá, kdy tam člověk prostě vydává svoje teplo, že by se nezarostlo vůbec nic. Takže to je přístřešek od firmy Snookpak, šitý v Číně, ale jak říkám, nemám s touhle firmou se menší problémy. Firma Bull, kroměříž mi to dodala u podivu během 2 dnů, jinak jim to trvá trochu díl, ale nemám jim to za zlý, protože mají poměrně některé nákladné věci, kvalitní věci a nemají je na skladě. Takže tady to mi přišlo dřív, než jsem očekával, takže jsem si dneska vyrazil do lesa, abych aspoň v krátkosti to předvedl. Na českých videích jsem to moc neviděl, viděl jsem to většinou na cizojazyčných.